Ahoj, živé vysílání yoga u moře, přátelé. Než položím ten mobil na to, co jsem si tady připravila, je to velmi improvizované, tak vám chci ukázat tady prostředí a okolí, ve kterém si chvilku teďka spolu zacvičíme. Pokud přijdete teďka, anebo pokud budete chtít si se mnou zacvičit třeba později v ten den, tak stále to tu bude. Je to to překračování času a prostoru, takže i prostorově tady teď se mnou chvíli můžete být. Zdravím první cvičence a možná poznáváte takovou úžasnou skálu v městě zvaném Ruskamen, která je tu úplně mystická a boží. Tak jsem se rozhodla, že to zacvičím tady u ní. Takové, řekla bych, silové místo tady toho makarského pobřeží. Tak, bylo mi dáno, že tady ještě můžu být dneska a zítra, takže zacvičíme, doufám, i zítra. Takže já se teďka položím a zdravím vás všechny, kteří pracujete v práci, pracujete doma, anebo odpočíváte, nebo se staráte o plody své zahrádky a podobně. A každý děláte jistě to, kam vás duše vede a co vás těší. A pojďme si to tedy zpříjemnit. Můžeme začít tím, že si rozcvičíme pusu takovou jakoby pusinkou ve smíru, takovou velkou pusou, kdy prostě procvičíte všechny ty svalíky na puse a úplně otevřete. Tady se vám to celé zahřeje. Je to, řekla bych, ten nejúčinnější cvik z obličejové jógy, který vám procvičí celou ústní tady tu oblast. A ještě k tomu můžete kamarádit se takhle s tím vesmírem a dát mu takovou pusu, že s ním začínáte mít komunikaci. Když takhle ráno chodíte po bytě a chystáte se, můžete dělat úl, sír. A takhle, protože cvičí se hlavně ženy a ty chtějí mít jistě krásnou tvář, tak úl, sír je takové cvičení po ráno, které vám zajistí to, že ta tvář bude stále pružná, bude mít procvičené svaly. Sem tam se zvedne vítr, já jsem si tady improvizovaně udělala takovou větrnou zástěnu, takže doufám, že ta kamerka bude zvládat tady toto krásně snímat. Tak, takže zatím pár cviků nahoře. Doufám, že vidíte i kousek moře a vidíte i kousek té hladiny. Tak, výborně. Tak, pojďme si uvědomit pánev, pojďme si uvědomit chodidla na zemi. Já tady mám to štěstí, že můžu šlapat na kamínkách, na to slyšíte. Ale i tak, když jste kdekoliv v místnosti, tak si uvědomte chodidla a prošlápněte je. Tak, teď mi uletěl jeden papírek s přípravou. Tak, nevadí. Jo, takže zkuste takhle prošlápnout a uvědomit si chodidla. No teď to tady docela začalo fučet, tak doufám, že tak nebude po celou dobu. Ono to má takové poryvy. Tak. Jo, tak pojďte si rozhoupat pánev. Tak. Pěkně pohoupat pánev. A zatřepat s ní. Tak až je takový puding z té pánve. Tak. A připomněla bych kříže dozadu. Takové jemné podsazení, ne toto, můžete si to zkusit, když hýbete pánví a jdete ze předu dozadu, tak ono to tady bolí, že? Tady v křížích. Mějte volně pokrčené nožky, ale zkuste jít křížema dozadu a křížema dopředu. Jakoby pánevními kostmi, na které si šáhnete, zatlačte na ně a tím budete táhnout kříže dozadu. Zkuste si to. A v téhle pozici těch křížů si zavrťte zadečkem ze strany na stranu. A toto je vyloženě zdravý pohyb, k
který vám rovná poměry v kříži. Pohlaďte si ledviny, protože ledviny potřebují hlazení. Je to párový orgán a vyloženě mu dělá dobře, když jej pohladíte. A pohlaďte si bříško ve směru hodinových ručiček s takovými to jemnými podřepy. Zkuste takto rozhýbat peristaltiku, funkci střev, protože potřebujeme, aby se nám to všechno čistilo správným způsobem. Tak. Perfektní, skvěle. Tak. Teďka namalujte jednu nebo několik vodorovných osmiček, aby jsme si uvědomili rovnováhu, kterou je třeba dodržovat v životě. Teďka malujeme takové nekonečno a můžeme přidat tou rukou tu osmičku, namalujeme před pánví a pokud se nám to podaří, tak namalujeme osmičky oběma rukama ještě proti sobě. A vznikne nám takový moc hezký pohyb, který už je v podstatě takový taneční. Jestli cvičíte někde v kanceláři, tak se to určitě líbí, že nám i mužům tenhle pohyb. A jedna ta osmička může jít dopředu a jedna dozadu. A stejně tak je můžeme namalovat rukama. Tak, výborně. To je jenom proto, abychom si uvědomili pánev a v ní ty dvě síly, mužskou a ženskou, které jsou v nás, po mamince a tatínkovi, a které stále v našem životě hrají důležitou roli. Ať už jsme navenek žena nebo muž, tak druhou půlku máme v sobě. Musí být v lásce. Tak, zatřepte zadkem, ať se vytřepe všechno napětí, které jste mohli nasbírat, a takhle stáhněte do země. Vydechněte napětí, já teď do těch kamínků to vydechnu a ta země si vezme všechno to napětí zase zpátky, ona s tím umí zacházet. Když toho bude moc, tak to bude nějaká sopka, no, která potom musí vystřelit. Tak, výborně. My si dneska procvičíme, jak to dělám moc ráda, sval zvaný psoas, to je tenhle sval, který tady vede, spojuje trup s nohama, je velmi důležitý pro funkci vnitřních orgánů. Takže vy se postavíte jednou nohou, si zapřete tu nohu o špičku a roztáhnete dlouho od sebe na dálku ty nožky. Půjdu trošku níž, takže si vás takhle posunu. Tak, půjdete kam nejvíc to půjde a takhle zapružíte o ty nožičky a komu se podaří, zvedne ruce a ještě může dát ruce v tyl a podívat se do slunce. Nádech, výdech, nádech, výdech. Výborně, výborně. My se podíváme na jednu stranu, stejná ruka na stehno jako zadní noha a otočím se a opačnou ruku na stehno dám taky. Tak. Takový twistový pohyb. A teďka udělej krásný cvik. Stejná ruka jde nad to stehno stejné a ty se podíváš jakoby do zrcadla, do své dlaně. Jmenuje se to měsíc a znázorníš takto měsíc. Budeš se dívat takhle krásně do toho zrcadla. Tady se ti ten psoas protáhne i na druhé straně. A ty znázorníš svým tělem měsíc, je to taková krásná pozice. A úplně krásně se natáhne energie do těch vnitřních orgánů. Psoas je sval, který můžeš si takhle trošku pohopat, než půjdeme na druhou stranu a zavrtět, jak na lyžích. Psoas je sval, který ve stresu se stáhne. Takže téměř každý prožil nějaký stres a pokud jste ho nenatáhli, a nepracujete s ním, tak ho máte stažený. Proto potom stárnete a takhle se sesycháte. Ale když bude psoas plný života a šťávy, prány, budete zůstávat mladí. Tak, pojďme na druhou stranu. Nožka jako běžec před závodem, protáhneš to, podíváš se do slunce, zvedneš ruce, pokud to jde,
pokud ne, nevadí. Chválíš se i tak. Dáš ruce v tyl, pokud to jde. A k tomu nebi se úplně takhle odklopíš. Tak, stejná ruka ke stejné nožce. Vytočím se bokem. A opačná ruka ke opačné nožce. Vytočím se. Perfektní. A zase stejnou rukou ke stejnému stehnu vzadu. Udělám měsíc, tady se dívám do zrcadla. A takto znázorním měsíc do kulata. Dívám se do té dlaně, jak do zrcadla. A uvědomím si při této krásné nabíjející pozici, že to, co vidím venku, je vlastně pohled do zrcadla mého podvědomí. Všechno, co se tam udává, je to, co mi předvádí podvědomí, a jelikož to nevidím uvnitř sebe, tak mi to musí někdo zvenčí ukázat. Tak si to uvědom, co máš teď kolem sebe a jaké zrcadlo se ti zračí. Perfektní. Tak, ještě buď skloň si ještě obratel po obratli, smotej dolů, vyvěz hlavu, ano, ano, ne, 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 uvolni šíji, spoj si i takhle ruce a vyvěz je, zahýbej s těmi rameny, tady zrovna přichází vítr, tak já chvíli to přežiju, tak, a můžeš se i tak vyklonit do stran, tak, výborně. A teď jenom ty nožičky, ručičky oddal od sebe a udělej ze svého těla takzvanou střechu, nebo taky pes hlavou dolů. Tak si to spravím, že tady ten vítr, když přijde, tak je divoký. Tak, hlava je v prodloužení rukou a ty prostě zkusíš dát koleno takhle vytočit před kolínko, jo? Jedno, druhé, ať se nám to i rotačně v těch křížích všechno poopravuje. Tak, tohle je výborné. A zkusíš dát opačný koleno k opačnému lokti, nebo aspoň přiblížit. Nemusíš to třeba se dotknout, to neudělá každý, ale zkusíš. A chvál se, chvál, i když to jde jenom trošku, jenom náznakem, už se to tam rovná, už to tam lupe. Perfektně. Tak, vyvěz tu hlavu a patou do nebe vystrčíš přímo rovně, kyčel vytáhneš. Takhle, vysoko, vysoko. Zalomíš pánev, otevřeš pánev a dýcháš. Tady u toho ti dýchá pánev na Skládáš to zpátky přes rovnou nohu, zavrtíš jak pejsek zadečkem, uděláš na druhou stranu pátou do nebe, pátou do nebe, vytáhneš z pánve vysoko, zalomíš nohu a pánev vyklopíš do strany. Dýcháš do pánve, tuky utíkají z břicha, výborně, perfektní a hezky se poskládáš takovým vrtivým pohybem do kočičky a já si vás dám trošičku níž, zde mám improvizované, snad to chrání i proti tomu větru a snad vidíte i kousek moře, protože je to tady moc hezké. Tak a teďka nevím, co jsem udělala, omlouvám se, já jsem asi přehodila omylem. Vy vidíte moji improvizovanou záležitost, tak, já jsem na něco šáhla. Dobře, dobře, dobře. No, tak je to živé vysílání. Úplně živé a vy budete taky úplně živé. Tak, perfektní. Tak, a my jsme se sesunuli do kočičky. Doufám, že vám tady živost okolního prostředí a přírody přichází až domů. A uděláš krásnou vyhrbenou kočičku, výdech. A nádech. A představíš si, že jsi u moře a naplno otevřeš ten hrudník a naplno ho zase vyhrbíš a prociťuješ si délku páteře od kostrče až po temeno hlavy. Nezapomeň úplně na
konečky té páteře. Jakobys měla ocásek a ten strčila mezi nohy. Nádech. A výdech. Tak, tak, tak. Pěkně, pořádně. A udělej to i na loktech, abys ještě více procvičila šíjovou oblast. A pokud pracuješ hodně zhrbeně, u počítače, v různých pozicích sedavých, tak tohle ti udělá moc dobře a nenechej se zhrbit. Prostě cvič cviky, které tě rovnají. Perfektní. Protáhni ruce do dálky. Úplně dlouhá, dlouhá bytost. Dlouhá páteř. Procit si a prodýchej celou délku páteře a s ní celého těla. Nádech, výdech, uvolni se a stěžkni. Úplně polož líčko nebo čelo na zem a uvolni se. Perfektní. Uvolni tak a teď uděláme něco pro pružnost. Najdi ale pozici, kdy jsou kříže rovně. Najdi pozici, kdy jsou kříže rovně. Tak. Zavrť v těch rovných křížích. Tak, výborně. A zkusíme se protáhnout jako kočička, jo? Takhle, jako když kočička líže mlíčko. Tak, takhle zkus protáhnout pružně celou páteř. Tak, musíš máknout i zápěstím, i vnitřními břišními svaly. Drž to břicho u sebe a cítíš, kolik těch svalů se probouzí. Perfektní. Tak, zase kříže nahoru nebo rovně a zavrť. Perfektní. A když to máš, tak zkusíš opačnou rukou chytit opačnou nohu a takhle si je nejdřív takhle procítit křížení hemisfér a vytáhnout nahoru, ustát tu rovnováhu. Vydýcháš si, protahují se takové nezvyklé části těla a úpony i v ramenech, i ve stehnech, takže výborný cvik. Myslím, že se mu říká tygr, ale je to takový ten jiný, než leží na zemi, jo? Je to nějaká šelma prostě. Opačná ruka, opačná noha, chytíš a držíš. Je to skvělý cvik. Aha, musíš držet, balancovat. A tím se zapíná spousta vnitřních svalů, které jsou úplně nepoužívané. A ty je teďka probouzíš pomaličku zpátky. Výborně. A v téhle pozici zase srovnej, dej si kříže nahoru. Zavrť. Vytáhni se z ramen. Vytáhni dlouhá, dlouhá hlava a udělej prověšení. Dej nohy na šířku pánve a zkus dýchat. Tomuhle se říká kráva, víte? Takhle čtvercově vypadá kráva. A v téhle pozici vy dýcháním procvičujete štítnou žlázu. Dýchejte s láskou do štítné žlázy. Zvedněte tu hlavu. A hezky, pěkně, s láskou pochválte, pohlaďte a uklidněte, že nemusí stát pořád jako štít na stráži, že se může uvolnit a otevřít léčivé prány. Perfektní, super. Tak, sedneme si na paty, perfektní, výborně. Je to takové krátké cvičení, takže já nebudu cvičit úplně dlouho a i tak se mi chce zase vám dávat víc a víc cviku, ale slíbila jsem 15-20 minut. Zahýbejte si rameny, tak dopředu a dozadu. Tak, pomyslete na to, že vaše pružnost vás bude provázet po celý život. Nejenom co se týká tělesna, ale i být přizpůsobivý novým změněným podmínkám. A tak jako voda je pružná, tak proplout mezi těmi různými nějakými věcmi života, takhle jako rybička. A ta pružnost těla vám bude zajišťovat i pružnost myšlení, pružnost života, že třeba změníte práci, protože teďka to třeba bude nutné, konečně najdete svoje místo. Takže zkus všechny tady ty nánosy z ramen teďka pustit pryč. Zahýbej tím. Obě dvě dozadu, ty ramena. A pokud máš sklony se hrbit, a pokud i ne, tak preventivně, spoj ty ruce vzadu a protáhni je. Zvedni nahoru a uvědom si, jak dýcháš plným hrudníkem. Můžeš ty ruce ještě takhle spodem protáhnout, ať se ještě víc otevře ten hrudník. Uvědomíš si velká vztyčená prsa,
a že máš být člověk hrdý, chodící, vědomí si sám sebe, kdo jsi. A to je to, že jsi ten kousek božství, který používá tohle pružné tělo. Tak, nejsi tohle tělo, ale jsi ten duch, který ho obývá. Tak, zvedni si ručičku, vytáhni, kam až nejdál to jde. Vytáhni vysoko, protáhni tuhle dráhu. Protáhni se i takhle bokem. Výborně. Protáhni, došáhni tam, až do konečku prstů. Potom tu ruku zalomíš za sebou a stáhneš takhle za loket, protáhneš celou tu část tady zkrácenou ramene a šíje. Pak to uděláš na druhou stranu. Protáhneš ruku vysoko, vysoko, tohle můžeš dělat i na židli. Protáhneš bokem. Tak, tak, tak. Co nejdál, antenky, procvič ty prsty. Tak, potom zalomíš loket a protáhneš dozadu. Nádech, výdech, cítíš obrovské plíce, cítíš tu obrovskou kapacitu, kterou máš k dispozici, kterou můžeš natahovat všechny možnosti vesmíru. Nejsi závislý člověk jenom na tom, udělej takovou náruč vesmíru, který žije jenom v tom, co mu ukázali, ale může se ti to otevřít mnohem více. Takže si řekni, otvírám se hojnosti vesmíru a vytáhni se nahoru. Otvírám se hojnosti vesmíru, protože tak to je. Výborně. Tak, a určitě je hodně hodin a já jsem si byla krátkou rozcvičku. Takže jenom na závěr, přátelé, procvičte si celou páteř, ať je pružná. Čili cvik zvaný brouček, skřížím nohy, chytím za palečky, palečky můžu vytáhnout, procvičit a jedu. Párkrát se takhle promasíruju o zem, jo? Nejlepší na protažení pánve, teda páteře, pak se podívejte. Takhle narovnám a tady mám rovné nohy a své dvě ruce zkusím dát do přímky, čili takhle se zrotuju. Někdo se zrotuje jenom tak a dýchá, někdo se zrotuje víc a někdo dá čelo na zem. No, je to úplně podle pružnosti, ale ať to děláš, jak to děláš, ať si se pohnul jen 5 cm za svou komfortní zónu, seš k pochvále vhodný a pochvál se a udělej to i na druhou stranu. Tady ta rotace je důležitá pro tvou pružnost, tak? Výborně. Pořádně to prodýchej. Je to jako když seš díma hadr a detoxikuješ si vnitřní orgány. Tak, perfektní, krásné, nádherné. Výborně. Tak, pro sílu v břiše, pro aktivaci tady těch břišních center, zkus zvednout jednu nožku a protažení hamstringu vzadu. Jedna noha, druhá noha. Zvednu, protáhnu na střídačku a když se mi to podaří, tak to protáhnu obojí a pěkně držím hrdě vztyčeně. Tohle se po nás chce najít svoji vlastní vnitřní sílu, vnímat svoji vnitřní pravdu, kterou je ten Bůh v nás, být zakotvený sám v sobě s velkým S, což je to místo uprostřed v srdci. To je lidskost, to je ten pravý soucit, který ti dává sílu a který pomáhá těm, kteří ještě nemají se zvednout. Na chviličku, přátelé, bylo to krátké, já vím. No, ale vůbec nevadí, když si ještě zahýbeš hrudničkem. Já ti napíšu takhle ze strany na stranu do kolečka. Já ti napíšu pod video více, dám ti tam mnohem víc inspirací, dokonce sestav, které můžeš cvičit. Najdeš tam i možnost podpořit moje videa. Jsem za to velmi vděčná, moc vám děkuju, protože zase natočím další. Všechno tam najdeš. Takže rozhýbej hrudník, mysli na svou pružnost, zavři si na chviličku oči a 2 minutky meditace, co říkáte? Pojďme do toho všichni, jste tady úžasní, krásní. Spoj si palec ukazováčkem, pomysli na své otevřené dlaně směrem k nebi. Máš rovnou páteř, to je nejdůležitější, ať si v jakékoliv pozici máš rovnou páteř. Uvědomíš si kořeny, které máš do země, schodidel i z pánve.
Nadechneš se z těch kořenů, pomyslíš na matku zemi, zníš to hmotné, všechno tady je živeno. S vděčností poděkuješ za všechny dary, které máš tady v tomto hmotném světě, které můžeš používat a že jich je. Tímto můžeš strávit celý den ve svých myšlenkách, děkovat za cokoliv, co máš k užívání, co funguje dobře. Tím se ti velmi zvýší kvalita života. Tak, takže maminka země o nás ví, jsme připojení kořeny. Uvědom si dlouhou páteř a zlatou léčivou kuličku, která ping-ping skáče od čakry k čakře, od obratle k obratli nahoru, projede celý krk a jde až nahoru do temene hlavy. A zlatá léčivá kulička všechno pozbírala a odnáší ping, ping, ping zase zpátky do země. Představ si zlatou léčivou kuličku, stáhni u toho pánevní dno, jak jede ten vodotrysk energie po páteři vzhůru a zvedá se ta životní síla. Nahoru vystříkne jako vodotrysk a zvrací se okolo tebe dolů jako takový nádherný zářivý vodopád. Takhle energie v těle proudí. Ještě jednou zlatá kulička nebo už vodopád stoupá vzhůru nebo vodotrysk. Zlatý léčivý, projasňující, prozařující světlem všechny tvoje útroby i celý tvůj život. Nádech a výdech okolo tebe padá zlatá léčivá energie. Čím nádhernější světlo tebou prochází, světlo vědomí, tím nádhernější obal ochranný okolo sebe máš, tím nádhernější věci, lidi, situace si přitahuješ do svého života. Tak to je. Pomysli na své ukotvení v zemi, na to, že duch, který obývá toto tělo, seš ty a je to součást nekonečného vesmíru lásky, nekonečného vědomí, světla a informací. Seš kapička lásky plného moře. Uvědom se tak. Uvolněné tělo, vydechni všechno napětí, stěžkni, roztáhni se a zaměř pozornost do hloubky tvého hrudníku, do místa, kam ukazuješ já. Pozorností najdi v hloubce pod všemi vrstvami to já. Blažené, tiché, usměvavé já. Usměvavé jako miminko, které se narodí. Čisté, naprosto dokonalé. To seš ty tam hluboko uvnitř. To je tvá podstata. Buď v ní co nejčastěji. Krmí svou pozorností. A v té chvíli ona bude stále větší a větší a viditelnější. Je to největší blaho, jaké můžeš najít. A máš ho neustále uprostřed sebe. A jsi schopný tam se obrátit v jakékoliv vnější situaci. A to dělej. A bude z tebe taková zářivá koule světla, chodící světem, která zároveň svou přítomností léčí i celé svoje okolí. A děje se to vlastně mimo tvoje malé já, děje se to z toho velkého já. Můžeš pomaličku otevřít oči, pochválit se za cvičeníčko, spojit si ruce, spojení, propojení hemisfér, prava a levá v souladu, mužská, ženská v souladu. Dát si na hlavu, jsem nádherná bytost, naplněná štěstím, božstvím a láskou. Zasloužím si to nejlepší a toho nejlepšího se mi stále víc a víc do mého života dostává. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak, já vám přeju krásný den. Ještě použiju závěr od kamaráda Milana, který s námi cvičil na dovolené. Doufám, že to zvládnu. Děkuji vesmíru. Děkuji svému napojení, děkuji své intuici, děkuji své projekci, děkuji svému srdci, děkuji svému tělu a děkuji matce zemi. A nechť vám slunce svítí po celý den, uvnitř i navenek. Ať je vám krásně. Víc napíšu pod video, mějte se moc hezky, tančímživotem.cz a zítra tady ještě budu, někde na nějakém hezkém místě a znovu s vámi zacvičím, když jsem v takovém krásném prostředí.
Tak zase v 9. Čau, ahoj, ahoj. Krásný den.